Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Vítejte na Houseboatu, jmenuji se Petr Horký a zdravím vás u nového videa. Rozhovor s Luďkem Pfeifferem je dalším dílem do seriálu českých podnikatelských příběhů. Můj respondent je velmi zajímavý chlap, je poradcem vlády České republiky, jako developer postavil projekty za 4 miliardy korun a také založil biznisovou konzultační společnost MC Triton. Díky tomu má vlastně přístup k unikátním datům o českých podnikatelích a to mě zajímalo. Chtěl jsem vědět, jak funguje náš podnikatelský svět, nakolik dokáží rodiny předávat velké firmy z otců na syny nebo dcery, dokáží čeští biznismeni delegovat odpovědnost, anebo stále neseme dědictví devadesátek, kdy jel každý na své triko a žil s pocitem, že je nezastupitelný. A co je hlavní motiv českých podnikatelů? Jsou to peníze? Brána do informací o českém podnikání se otevírá právě teď. Když jsem odstartoval seriál, ve kterém se věnuji příběhům některých podnikatelů nebo některých velkých podnikatelských značek a firem, tak jsem kromě jiného začal narážet na situace, kdy, když jsem se obrátil na tu firmu, tak mi začali říkat, a chcete tu generaci těch zakladatelů, nebo chcete už teďka mladý, co to převzali? A další věc, začal jsem narážet v reakcích od vás, kteří jste reagovali na ty rozhovory, na otázky typu, no ale jak mám takovou firmu založit, jaký mám rozběhnout, to jsou stejně lidi, kteří měli štěstí, zdědili kliku. Furt je tam jako zatím schovaná spousta předsudků. Tak jsem si říkal, že by se mi moc líbilo, kdyby do tohoto seriálu přispěl člověk, který by mi jako spojil podnikatelský příběh a schopnost analyzovat nebo odpovídat na tyto otázky. A já si myslím, že se mi to povedlo dnes, to si ale řekneme až po skončení toho rozhovoru, protože hostem je pan Luděk Pfeiffer, já vás zdravím, dobrý den. Petře, dobrý den, já vás též, dobrý den, děkuji za pozvání. Před 33 lety, nebo před 30 lety jste spolu zakládal firmu Triton. Je to tak. MC Triton. MC Triton. Která je, jak ji představujete, radí, pomáhá, konzultuje jiným firmám, jak si poradit s růstem, jak se to dá říct krátce? Ano. Vy jste hned na začátku narazil na jedno z témat, které vlastně celých těch 33 let a 3 měsíce řešíme. A to je, jak vlastně světu říct, co děláme. Aha, tak my jsme jako tím nejjednodušším pohledem viděno vznikli a začínali jako poradenská firma. A do dneška asi nemám problém říct, že jsme minimálně z části poradci, protože poradenství je třetina toho portfolia služeb, které děláme. Ale my jsme naráželi na to, že poradenství je branže, která má zvláštní pověst, když to řeknu trošku eufemisticky. Spoustu lidem se nevěří, protože jsou to obchodníci s deštěm, ano, kteří přijdou do všeho, kecají, ničemu nepomůžou, zarábnou velký peníze. Přesně. To má takhle spousta lidí nastaveno. Ano. A nehledě na to, že postupem let se pod pojmem poradenství schovávala spousta nekalých praktik, penězovodů a tak dále. Tak my jsme měli trošku problém říct, že jsme poradci a říkali jsme našim klientům a říkáme to do dneška, že jsme lidi, před jejichž příchodem je firma řízená na kvalitě Q1 a po jejich odchodu je řízená s kvalitou Q2 a ten rozdíl, přírůstek v kvalitě řízení je to, co klientům dáváme. Že jsme firma, která přináší vyšší kvalitu řízení. A jestli to děláme tím, že tomu klientovi poradíme, nebo že to v jeho prospěch sami uděláme, nebo že ho přivedeme k příležitostem, které mu dovolí ten biznis dostat na vyšší úroveň, to je jiná věc. Ale ta vyšší kvalita řízení je to, co přinášíme. Tohle... Jo, no to, no k tomu se dostaneme, jak se budeme bavit. Tím se to proskládá. Ale stejně to poradenství, vy jste, pokud jste neodešel, teda ta informace na stránkách vlády je pravdivá, tak vy jste členem poradenského a pracovního, jsem si to napsal, výboru pro personální nominace. Vládní výbor pro personální nominace, ano. To chci taky jako vědět trošku víc, co to je. To vy jako vyberete toho a pak řeknete nějakého člověka a pak řeknete ministrům, toho, nebo premiérovi, z toho udělejte ministra. Teď jsem zrovna viděl další díl filmu, seriálu House of Cards a tak jsem si říkal, aha, to úplně si to jasně v ruku v ruce s tím seriálem představuji, jak vy jste zrovna ti, kteří právě těm lidem otevírají ty velké politické dveře. Jak to je? Je to mnohem prozaičtější. Činnost vládního výboru pro personální nominace spočívá v tom, že lidi, kteří vyhráli výběrová řízení a jsou příslušným ministrem,
nominováni na pozici ve správním orgánu firmy, která je vlastněná státem, tak přicházejí před ten personální výbor nebo vládní výbor pro personální nominace, který se má podívat na zoubek tomu, jak jsou schopní, kompetentní, zdatní v otázkách řízení nebo leadershipu, chceme-li. Mm-hmm. Čili oni tam přicházejí s tím, aby představili své manažerské nebo vize v rolích členů představenstev, dozorčích rad, správních rad a tak dále. A ten vládní výbor jim klade otázky tak, aby mohl s klidným svědomím dát doporučení, že ten člověk, co se řízení týká, je dostatečně kompetentní, aby tu roli zvládnul. Čili k nám už přicházejí ti nominovaní a my se díváme na to, jestli jejich vůdcovské schopnosti jsou na úrovni, kterou v té roli budou potřebovat. Odpusťte mi pohled laika. Radši se zeptat, než to tady nechat ve vzduchu viset. To se na úřadech vládních úřadů už jako vybere člověk a až potom, co je vybraný, přijde k vám a vy teprve řeknete, hele, ale on na to nemá. Ano. Nebo řekne naopak, super, to je přesně ten, kdo tam má být. Ano, tak to je. A když řeknete, on na to nemá, co se stane? Tak je na příslušném ministrovi, aby zvážil, jestli to doporučení toho výboru vezme nebo nevezme v potaz. A berou to v potaz? Ano, aj, jak se říkalo v nějaké slovenské populární soutěži. Ano, tak zase od toho je pak autorita ministra, aby si obhájil svoji volbu a aby se v čase ukázalo, že ta jeho volba byla správná. Abych to tak kulantně asi uzavřel, tady toto téma. Já bych se dnes chtěl bavit o jakoby dvou klíčových tématech. Jedno z nich je, jak vypadá příběh firmy, která prostě vzniká a někam to dotáhne k nějakému úspěchu, což, co je slovo úspěch, je taky samozřejmě téma na debatu. A druhá věc, jak se dají řešit potíže, do kterých se firmy dostávají. Já mám pocit, že teď zhruba je ta doba, kdy se láme spousta těch velikých příběhů. Otec zakladatel bezprostředně po revoluci v 90. letech založil něco. Celý produktivní život to s maximálním vypětí sil dotáhl do mnohdy gigantických rozměrů. A teď jako je utahaný, strhaný, zničený, má toho mnohdy i plný zuby. Chce to někomu předat, chce nějak, aby ten příběh žil dál a teď co s tím? Tak to je to druhé téma, o kterém bych se chtěl bavit. Vyberte si, čím byste chtěl začít. Volte. Tak vy jste teď tak přikyvoval na ty příběhy těch firm z těch 90., které prostě po těch 30 letech teď jsou v nějakém zásadním zlomovém bodu, protože já si myslím, že to je jako dost zásadní předěl jako vůbec v průmyslovém a podnikatelském příběhu České republiky. Já jsem vehementně přikyvoval na to, že ta doba je extrémně přelomová, ať se na ní díváme z různých perspektiv. Tohle to, co říkáte, ta doba generační výměny, je jenom jeden, a řekl bych, že spíš, nebudete se na mě zlobit, nějak míň zajímavý nebo míň dramatický moment té přelomovosti. Já jsem si v tom 89. roce myslel, že už nikdy zajímavější dobu nezažiju. Že to je to největší furore, který mi mohl osud přihrát. Hluboce jsem se mýlil, protože s odstupem času viděno se tehdy vlastně nestalo nic jiného, než že padnul plot nějakého skanzenu a přes ten povalený plot se navalily standardní podmínky, o kterých se za tím plotem vědělo, jak fungují, proč fungují, co v nich rozhoduje o úspěchu a tak dále. A za tím plotem, respektive na tom území, kudy, kam se navalila ta přívalová vlna normálnosti. Tady u nás. Tak vlastně záviselo na tom, jak rychle se těm standardním věcem přijde na kloub a jak rychle se dokážou implementovat. Takže to vlastně žádné takové veliké drama nebylo. Ale když se podívám na dnešek, tak se kumuluje neuvěřitelná řada fenoménů, které sebou nesou, já nemám to slovo nebo sousloví změna paradigmatu moc rád, ale tady neumím najít nic jiného. Když vezmeme geopolitické změny, přesun těžiště politicko-ekonomického vlivu ze západu na východ, když vezmeme technologickou revoluci, život, svět 4.0, digitalizace a všechno to, jak se řada rozměrů života, podnikání, všeho z nějaké části
přenáší z normální reality do virtuální reality. Když se podíváme na to, jak dramaticky jinak dneska myslí mladí lidé, jinak než myslela generace jejich rodičů. Tahle změna způsobu myšlení. Další změna. A do toho samozřejmě to, co vy říkáte u nás, v našich podmínkách, ta generační výměna, otcové, matky, zakladatelé z 90. balí kufry a přichází nástupnická generace, nebo někdo jiný, kdo od těch končících tu firmu převezme. Že to nejsou ve většině děti, to je taky realita, že to spíš ty děti nepřebírají, ale přecházejí ty firmy do rukou někoho jiného. Já se na to musím ještě jenom zeptat. Tedy to, co se děje teď, považujete za výraznější změnu, než byla sametová revoluce v 89. roce a 90. potom? Považuju to za řádově větší změnu z celosvětového měřítka. Tehdy se událo něco tady, rozpadnul se Sovětský svaz, padla železná opona, došlo k demontáži bývalého východního bloku, ale dnes se mění svět se vším všudy. Rozveďte to tím pádem ještě, jako ať si fakt můžeme říct, jako kde tu změnu fakt uvidím, co tak velikýho se děje, protože si myslím, že pro spoustu lidí to není tak viditelné. Podívejte, vraťme se do toho období po pádu železní opony. Tehdy vlastně, když to vemu z pohledu firem, bavili jsme se o tom, že náš chleba je řízení firem, tak se držme tohohle úhlu pohledu. Tehdy vlastně firmy proto, aby prosperovaly dál po pádu železné opony, tak potřebovaly nahradit procesy z centrálně řízené ekonomiky, procesy ekonomiky volného trhu. A to nebylo nic tak dramaticky složitýho, protože to know-how pro řízení firem ve volném trhu existovalo, bylo k dispozici. Byli lidi, kteří to znali, byli zkušenosti s tím. Zkrátka šlo o to jenom vyměnit jeden čip a strčit tam druhý čip a jelo se dál. A to know-how, to všechno bylo k dispozici. Teď jsme v situaci, kdy opravdu čelíme budoucnosti, o níž víme velmi málo. Já mnohem jsem méně. Jakým slovem to, kam vás to dovede. Ano, to jedno trefnější slovo je nahrazeno dvěma velmi málo. Ano, přesně tak. A teď skutečně nevíme, co provede s životem, který budeme žít, umělá inteligence. Ona je tady, ona už si trošku žije svým vlastním životem, prolíná se do všech sfér života, do řízení firem samozřejmě obrovsky, a my nevíme, co se bude dít. My na to nemáme recept. My nemáme recept na to, že převažující biznisová kultura, už ta určující, ta významná, přestává být euroatlantická, ale začíná být asijská. To je taky něco. Indie, Čína. Indie, Čína, Korea a tak dále. Nevíme si rady, nebo velmi málo si víme rady s tím, co přináší změna myšlení. To je to, co jsem říkal. Mladí lidi očekávají od života, od práce, od profesní seberealizace něco úplně jiného, než čekala moje generace. A to, jak se tato očekávání promítnou do toho, co budou dělat se svou prací, jak budou řídit firmy, taky nevíme. A tahle ta nevědomost, ta mnohem větší míra nejistoty než v tom 89. činí to současné období v mých očích víc přelomový a víc zajímavý, víc voňavý, než tomu bylo před těmi 33 lety. Pravda je, že jak hovoříte, tak jsem si vzpomněl na příběh jednoho mého kamaráda, který má obrovskou softwarovou firmu ve Švýcarsku. A on mi popisoval příběh, kdy potřeboval omladit tým, potřeboval prostě mladý přístup k tvorbě softwaru, k programování. A tak se normálně oslovil některé vynikající studenty univerzit. A ti to odmítli za královský plat u velmi dobře situované firmy s tím, že řekli, ne, my chceme být nezávislí, vy jste pro nás už korporát, nezajímavý a peníze nejsou jako řídící prvek mého života. Takže ten můj kamarád založil několik startupů,
ty startupy pak oslovili tyhle ty kluky, kteří tam začali pracovat, a ty startupy, které v pozadí patřily jemu, začaly jemu dodávat to, co on potřeboval, aby mu dodávali. Takže on sám jakoby rozšířil firemní strukturu tak, aby jako jim umožnil mít tu svobodu, kterou požadovali, a i ten pocitový kontext, ty souvislosti toho jejich zaměstnání takové, jaké chtěli, ale přitom dosáhl svého, aby mu ty informace, objevy a zjištění jako proudily do jeho společnosti. Jo, jo, to mi přijde strašně zajímavý. Jo. Vy jste dal neuvěřitelně trefný a přesný příklad té změny myšlení, o které jsem mluvil. Vy říkáte, v myšlení těchto lidí je svoboda, nezávislost významnější motiv než peníze. To je přesně ten příklad. A ano, jak jste pravil, ten váš kamarád velmi smysluplnou cestou vlastně k sobě ty talenty na trhu práce přiláká. Nešlo to napřímo, šlo to zprostředkovaně. Jo, a pak to generuje, že říkal, že ty startupy samozřejmě toho vytvoří mnohem víc, než by jim zadal on sám ve své firmě, takže říkal, už teď se mi to vyplatilo. Tehdy jsem si říkal, jestli nejsem hlupák, že investoval do dalších pracovních míst, prostě budoval další firmy, a říkal, ale ty se prokazují jako takovou obrovskou efektivitou, jakou jsem já třeba ještě nezažil, říkal on. Jo, nehledě na to, že vlastně každý ten startup může se přerodit ve firmu, která má extrémně zajímavou tržní hodnotu. Ano. Takže on vedle sebe vlastně vybuduje řadu dalších satelitních firm, ale se svojí svébytnou podnikatelskou vizí, strategií a tržní hodnotou. Teď mě napadla jedna věc, možná se vnořím moc do hloubky. A když tam ale utek jsem vám o té otázky na tu generační výměnu. Vím o tom, děkuju za to, ale tady mi to nedá, abych se ještě nedotkl jedné věci. Velmi častým tématem uřízení firem bývá delegace zodpovědnosti, schopnost delegovat zodpovědnost, říct se toho, že na všechno mám vliv já, jako majitel, ředitel, zakladatel, cokoliv. A u toho švýcarského příběhu, teď jak se o něm bavíme a jak vy jste na to reagoval, mně vlastně došlo, jestli tam není i něco jako delegovat jako odpovědnost za budoucnost. Že člověk dělá kroky, kdy si velmi často začne říkat, nejsem si jistý, ale uvidíme. Mně se jeví, že by to mohlo dávat smysl. Jestli toto najednou není jeden z důležitých kamenů, ze kterých se skládá ta mozaika řízení firmy v 21. století. Jo, já si dokonce myslím, že fenomén delegování odpovědnosti je, a teď to neberte prosím jako slovíčkaři, je to zase trošku příklad té změny myšlení, že to je už fenomén trošku přežitý. Standardní delegování odpovědnosti, respektive delegování pravomoci a odpovědnosti, vlastně tkvělo v tom, že já ti vykolíkuju nějaký pole, za to ti svěřím odpovědnost a vybavím tě k tomu odpovídajícími pravomocemi. Prima, fungovalo to. Dneska si ale myslím, a obzvlášť u těch mladých lidí, tak jak jste je popsal, že spíš než delegování odpovědnosti funguje provokování nebo vzbouzení odpovědnosti. Vůbec v nich ten pocit odpovědnosti vzbudit a oni už si to hřiště vykolíkujou sami. Oni už si najdou ten prostor, za který si odpovědnost budou chtít vzít, o který budou pečovat a tak dál. Ale to vědomí odpovědnosti se nedá delegovat. Nebo dalo se na lidi mýho typu. Já jsem na tohle famózně zabíral. Já jsem v tomhle smyslu nádherná stará struktura, která na delegování pravomoci a odpovědnosti bezvadně naskakovala. Ale mladí lidi na to už moc nehrajou. V nich ten pocit odpovědnosti musíte vzbudit jinou cestou. Musíte jim dát nějakou přivíst k nějaký zajímavý příležitosti. Ta příležitost musí ladit s tím, co jim voní, co je pro ně zajímavý, kde oni vidí širší přesah té práce nebo firmy. Pro ně mnohem zajímavější třeba než ty prachy, který jste zmínil, tak je právě vědomí toho širšího dopadu. Teď to nechci bagatelizovat, ale zachraňujeme planetu, jo, posouváme nějakou branži dál. Jo. Tvoříme dějiny, to opravdu tak, jako je. Přesně, jo. A ve chvíli, kdy jim řeknete, tohle by mohl být tvůj rank, protože je to příležitost, která ladí s tím, co tebe zajímá. A v nich a v podstatě jako dáte nějaký lehký očekávání. Nějak je nasměrujete. Nějak jim necháte upřít zrak k nějakému horizontu, k nějaký vizi. A v ten moment může vzniknout tím třeskem mezi těmi třemi věcmi příležitost, osobní zájem
a nějaký směrování, tak když se tyhle ty tři věci propojí, tak se vzbudí ta zodpovědnost. A pak to funguje. Ale tohle je mnohem těžší disciplína, než když někomu řeknete, hej, tady máš úkol, tady máš pravomoci, tady máš KPIčka, dělej, makej, doručuj. No já jsem si jsem se usmíval za tím, co jste odpovídal, protože já jsem si představil právě, a tím se vracím k té generační výměně, jak někdo, a teď bez zlé konotace, ta stará biznisová struktura 30 let buduje firmu a teď mu někdo řekne, ať už to budete vy, nebo ten mladý člověk, který tam přijde do té firmy, ne, já to takhle nechci, já si tady něco vyberu, počkejte, mě zajímá tohle, nemohl bych zkusit tamhle to, jak to je neuchopitelné, jak prostě opravdu jako paradigmaticky odlišné, abych se držel toho sousloví změna paradigmatu, a teď to na sebe naroubovat musí být strašně těžké. A tím se tady vracím k té generační výměně. Tak, generační výměna. Generační výměna, jak jsem zmiňoval, zafungovala v tom tradičním slova smyslu. Rodičovská generace předává firmu generaci synů a dcer, Jakuba Skláře, tak to zafungovává v nějakých 20% případů. Neberte mě za slovo. Ale je to prostě výrazně méně. Můžete načerpat jiný procent, ale je to přesně, je to poměrně výrazná menšina. Já se domnívám, že je to proto, že ve většině případů, tam, kde to teda nezafungovalo, se s tou generační výměnou začalo pozdě. S přípravou na ní se začalo pozdě. Protože to není otázka toho, že se jednoho krásného dne, i když i takový případ znám, ale to je zářná výjimka, že se tata vzbudí, podívá se z okna a řekne si, tak dneska už toho mám plný zuby, já jdu do penze. A zavolá si synka a řekne, tady to máš. Takhle to opravdu funguje jen velmi, velmi výjimečně. Většinou jde o to, aby se vybudovala důvěra mezi tou starou a mladou generací. Aby se vytvořil prostor pro to, aby se opravdu to předání kormidla událo v atmosféře důvěry, aby se událo tak, že se po určitý čas můžou překrývat, doplňovat silné stránky jedné se silnými stránkami druhé generace, nebo že ty silné stránky jedné kompenzují slabiny druhé a tak dále. Ale tohle opravdu chce, aby se na tom začalo pracovat 10 let předtím, než ta chvíle nastane. To je dlouhá doba. To je dlouhá doba. Protože jak jsem mluvil o tom, že vlastně všechno se mění, tak řada těch věcí přece jenom v mentalitě a v ustrojenosti lidí zůstává stejná. A otázka důvěry a jejího získávání je třeba jedna z nich. Takže během těch 10 let je dobrý, když ta následnická generace vyrazí do světa na zkušenou. Když získá ostruhy někde jinde, než v té rodinné firmě. Když si zkusí, co to znamená řídit něco jinde než doma, kde nemá ten punc, ať v dobrým nebo špatným, toho následníka trůnu a tak dále. Čili to chce čas. Chce čas taky na to, aby se udály určité experimenty, aby už doma v té rodinné firmě si ten nástupník mohl něco vyzkoušet. Mohl uspět, mohl si taky vylámat zuby, mohl si rozkoušet, jaký to je, nést si následky svých rozhodnutí a tak dále. Takže těch 20% firm, kde se tohle povedlo, tak je opravdu, je to tam výsledkem toho dlouhodobého vědomí, že to žezlo se předá a přípravy jedné i druhé generace na ten moment. Zase, jak hovoříte, mě se vybavil příběh mého, troufnu si říct, kamaráda Muhammada Ahmeda Didiho, který na Maledivách je spolumajitelem společnosti Universal Resorts, což jsou jedni z největších hegemonů turismu na Maledivách. V 90. letech nám pomáhali realizovat jednu potápickou expedici, jeden projekt, takže takhle jsme se seznámili a známe se právě takhle už desítky let. A on mi vyprávěl, jak jeho syn, o kterého očekával, že převezme tady toto obrovské rodinné jmění a taky obrovskou firmu, která generuje spoustu peněz, ale i potíží, starostí, komplikací a rozhodovacích procesů, tak jak toho syna nechal vystudovat v Indii,
pak ho poslal, aby studoval ve Spojených státech, pak ho poslal, aby studoval v Británii, pak ho vzal zpátky a říkal, já jsem si mezi tím postavil takový jako pěkný sídlo na Seychelách, přes Indický oceán, to nemám daleko z těch Malediv, tak jsem mladý mu řekl, ať jde na Seychely vybudovat turistický normálně rezort a systém se vším všudy. No, něco se mu povedlo, něco ne, ale teď už to, jsme to dali dohromady společně a tak teď by měl za půl roku přijet zpátky na Maledivy a něco tady začneme zkoušet. A jak vy jste odpovídal, tak jsem si počítal, a ono to je bratru tak 10 let, aby se tohleto všechno mohlo stát. Takže takhle nějak vypadá příprava na generační předání. Jo. Já si víte představu teď už reálně, jak přicházíte jako jeden z možných budoucích poradců firmy, volal vám majitel nebo přes někoho se k vám dostal kontakt, majitel říká, už jsem z toho utahaný, 30 let to tady buduju, i mění tu je, zabezpečení tu je, i jsem vybudoval, zaměstnávám x lidí v kraji a chci tu firmu předat. A vy tam teď přicházíte s tím, že teda mu máte říct, tak to jste měl začít před 10 lety, fajn, něco s tím udělat zkusíme a navíc během prvního sezení zjistíte, že ten chlap to ve skutečnosti předat ještě vůbec nechce. Jo, ano, to je další zajímavá věc. Nebo žena teda, abych to nežel jenom v maskulinních jako kontextech. Vy jste, můžu ještě kruček zpátky, vlastně připomněl jste mi jednu velmi zajímavou věc, tím, že jste ten příklad vytáhl z Indie nebo z tohohle prostředí. Já si pamatuju úplně stejnou situaci. To byla firma, která byl takový konglomerát od zemědělství, hnojiva, chemie a tak dále. Jako trošku nám to připomíná místního oligarchu. Tak v tomhle duchu, ano, přesně, byl jsem tenkrát u té generační výměny, u toho zajímavého dne D. Ale tam přesně, jak byste pravil, vystudovaný děti ve Spojených státech, v Británii, nějaká zkušenost tam onde. Ta výhoda a ten fenomén, který se mi připomněl, je ta kontinuita toho prostředí. To prostředí je na to zvyklé a je předávání firem je prostě v tom kraji zvykem. No je to standard, je to norma. A o tohle vlastně my jsme přešli. Vůbec jsme to v dějinách vlastně Československa nikdy neměli. Vždycky ty etapy byly příliš krátké na to. Přišla válka první světová, my jsme konečně vznikli. Druhá světová, komunisti. Ano. A teď teprve vůbec v historii naší země to může nastat jako svobodně. Jo. A tahle ta absence kontinuity, absence tradice, absence normality toho generačního předání, to je ten veliký problém. Ty rodiče jako velmi zřídka napadlo, že by vůbec měli uvažovat, jestli někdo z těch dětí je na to vhodný nebo není. Že by taky měli těch dětí mít víc, aby si mohli vybrat. Aby to dítě nechali studovat to, co se v budoucnu bude hodit pro vedení té firmy. Aby ho to nechali vystudovat tam, kde je špička v oboru. Aby ho potom vystrčili na vítr do světa a nechali ho prověřit schopnost uplatnit to, co vystudoval. Tohle je prostě ten normál, standard, který v tom prostředí, kde kontinuita generačních výměn funguje. My tohle neznáme. Čili to u nás ty rodičovské generace takhle nefungujou, nemyslí, respektive, často, ať nejsem kategorický, přesně zřídka nebo nemyslí tak často. A pak se to prostě děje trošku cestou, nechci říct na sílu, ale takový, jo, jako tak, já jsem starý, už nemůžu nebo už nechci, tady to máš. A to dítě není připravený. Nebo to dítě je trošku sešněrovaný tím, že je příliš tvrdě vedený tou odcházející otcovskou, matkovskou generací k tomu, aby to prostě dál vedlo v tom jejich duchu. A tedy, jo, čili tahle ta divná empirie, zkušenost, taková ta jako vedená tím, já, a to je typicky český podnikatel, já tomu rozumím nejlíp. Co mi kdo bude vykládat? A to je typicky český podnikatel. To je typicky český podnikatel. Aha, na to, jako ti, jak to nerad říkám, tak teď to řeknu, jako ti poradci, jsme naráželi léta letoucí, prostě co komu ty chytráku budeš vykládat, víš, o tom starou belu, já jsem to založil, já jsem to 10, 20, 30 let řídil, ty o tom víš starou bačkoru, co ty mi chceš vykládat. Jo, ale teď jako ve chvíli, kdy se ocitám v té situaci, kterou jste namodeloval, že přicházím k tomu podnikateli, který cítí, že vlastně není zbytí,
a je potřeba tu firmu předat a teď děti nemá připravený, nebo to děti nechtějí, nebo co hůř, děti by to chtěli, ale jemu je jasný, že ty děti to zrychtují jako prase foremetku. Jo, takže v takový situaci opravdu ten podnikatel přichází a říká, co s tím? Teď teda baborať, co mám dělat? A v ten moment je samozřejmě x možností, cestami se ten podnikatel může vydat a záleží na tom, co chce. Chce kontinuitu té firmy, chce maximalizovat zisk z prodeje té firmy, chce extrémně vykešovat to, co za těch několik desítek let vybudoval, chce tu firmu prostě předat někomu, kdo ten jeho odkaz nějak ponese dál, lhostejno pod jakou značkou. Jo, prostě tam jako pak to první téma vlastně v debatě za takový situace je, a co si od toho vlastně slibuješ. A je to trošku asi ten úplně kritický moment, protože oni vám v první řadě odpoví to, co si myslí, že by odpovědět měli. Jasně. Je to jako v tom Tarkovského filmu, že jo? Ano. Co chceš, zdravý dítě, tak přijde domů a má barák narvaný zlatem, že jo? Ano, ano. Protože jako chce něco jiného. Tak tady z těch biznismenů vydolovat, co opravdu chtějí, je ten první kritický moment. Ten další moment je potom nabídnout jim pro ně nejenom akceptovatelný, ale atraktivní cesty, jak se tedy dostat k tomu, co chtějí. Další tradici, další rozvoj, prachy, slávu, volnost, jako tu rodinnou tradici, cokoliv. A pak tedy jsou ty možnosti, ale ve chvíli, kdy nemám připravený ty děti na to, aby se té firmy chopily, i když teď jedna odbočka, že jo, v Americe se vždycky říká, no, rozvoj firmy je otázka tří generací. První generace to založí, etabluje. Druhá generace to vyplundruje a dovede na pokraji krachu a teprve třetí generace tomu dá ten správný vzlet a uvede to na globální trh. Takže ve chvíli, kdy ta nástupnická generace připravená není, tak je potřeba vlastně začít bojovat na dvou frontách. Jednak, co dělat s tou firmou, komu ji svěřit, za jakých okolností, aby se, ať už v nějakým provizorním období, anebo jako definitivní řešení, správy té firmy ujal někdo jiný a náležitě konal ve prospěch toho vlastníka. Říkáme tedy, že ta rodina si tu firmu nechává, ale současně musíte tu firmu naučit spravovat rodinný majetek. Vlastně jedna z těch cest tedy je, tak si rodino tu firmu nech. Nauč se ale, rodino, spravovat své rodinné jmění a to výkonné řízení svěř někomu jinému. Víte, to je úžasné. Jedna cesta. Já pak musím, je moře další. Hned vás to nechám doříct. Mně jenom připadá, že toto jsou momenty, které my fakt jako v našich dějinách známe lépe ze seriálu Dynastie, než z praxe. Protože toto se u nás neděje a už jenom si myslím, že slovní spojení nauč se obsluhovat svoje rodinné jmění je pro spoustu lidí jako úplně z říše pohádek. Jak se učit, tak to mám přece, jezdím, lítám, mám se v pohodě. No není to legrace, je to taky dovednost. Nevydržel jsem, omlouvám se, říkal jste, že to je jedna jako z cest. Je jeden relikt nebo jeden kus společnosti, kde se tohle parady Hergo, to slovo se nám dneska pro toho fumota, kde se tenhle styl myšlení drží a to je šlechta. Tam vlastně jakoby tu odpovědnost za ten rodinný majetek je si ho vědoma a jako vracíme se zase nějakou shodou okolností k tomu vědomí odpovědnosti. Jako, kontinuity, jo, návaznosti ano. Na předky. Takže jako v té šlechtě vy jste, že jo, jak Kinský dělá modrou krev, nebo ten tým s Kinským, tak tam je to mnohokrát zmíněno a mnohokrát to ani zmíněno není, ale prostě je to v luftě jako a priorní fakt vytknutý před závorku. Tak to prostě je a my takhle uvažujeme. Jo? Takže ale jinak jako v biznesu, neřkuli už vůbec v biznesu, který vzniknul až po roce 90, tak tam to opravdu chybí. Jo? Takže to je jedna z cest. Takže to je jedna z cest. Oddělit výkonné řízení té firmy
od správy rodinného majetku. Druhá cesta je tu firmu samozřejmě prodat, a teď je otázka komu, za jakých okolností a tak dále, ale ve chvíli, kdy se ta rodina zmocní peněz za prodej té firmy, no tak tím víc vlastně vyvstává. Co teď? Co, ten rodinný majetek už teda není ta firma, ale ten rodinný majetek jsou prachy. A co s tím životem celým vlastně najednou teďka? Co s tím životem celým dál a tak dál. Čili co s tou firmou, je vlastně paradoxně jednodušeji řešitelné téma. Protože postarat se nějak o výkonné řízení, aby fungovalo ve prospěch vlastníka, jako to není raketová věda. To je v celku standardní věc. Ale naučit ty podnikatele, tak jak jste říkal, co s životem, co s penězma, co s rodinným majetkem, jak ho spravovat a tak dále, to je téma veliký. Na to samozřejmě, jako víte sám, na toho se velmi chytli právníci a říká, spousta advokátních kanceláří nabízí rodinám tohoto typu produkt zvaný Family Office, což je přesně ta správa rodinného jmění. Ale jako při vší úctě k právníkům a při vší úctě ke konceptu Family Offices, je to zase nějaká technologie, je to nějaká metodika. Ale ten způsob myšlení té rodiny, to je ono. Co to je, ducháček to zařídí, rodina z Rispalniců, tam ten advokát, který spravoval rodinný majetek, je zářnej, nádherný, velez odpovědný, všechno, ale přes jeho snahu ta rodina dokázala prošustrovat, co mohla. No tam to již v pozadí, tomu neuteče nikdo a je úplně jedno, jestli má veliký majetek nebo je na ulici. V pozadí jsou lidské vlastnosti, hodnotový systém, hodnotový žebříček, odvaha, nějaká autenticita a jsme najednou u antiky nebo prostě u prostě filozofii a podstatě bytí. Teď se směju já, protože jste vytáhl slovo, který miluju za hrob a na který vlastně po těch 33 let v biznesu vsázím úplně nejvíc. A považuji ho, jsem použil, považuji ho za to nejmocnější z toho všeho, co v řízení a podnikání funguje, a to jsou hodnoty. To jsou opravdu hodnoty, které ve finále určují v tom biznesu všechno. Jak zvládnete krizi, záleží na hodnotách. Protože vím, jak tou krizi chci projít, o co mi jde, co chci uchovat. Využijete příležitost, jak moc, záleží na hodnotách. Jak ta firma je stabilní, záleží na míře sdílení těch hodnot mezi vlastníky, managementem a týmem té firmy. Sdílení hodnot, nebo sdílení těch zdravých, správných hodnot, to je ta největší magie, kterou jsem kdy za těch 33 let v biznesu poznal. Poznal jsem to u stovek bez nadsázky našich klientů, poznal jsem to v Tritonu samotným, protože jsme si za těch let prošli několika extrémně nádhernými vzlety i pády. A jak ty vzlety, tak ty pády dopadly přesně tak, jak moc jsme v té chvíli sdíleli zdravé hodnoty. Sdílení zdravých hodnot je to, co je v biznesu to největší kouzlo. Všechno ostatní je to know-how, jsou technologie, jsou to metodiky. No to už jsou skills, to se dá naučit, proto se dá šáhnout. To prostě můžu nějak si osvojit. Ale ty hodnoty za mě nikdo nevymyslí. Přesně. Na ty musím přijít sám. Chci být pracháč, chci zachránit svět, chci pomáhat lidem, aby se lépe žilo, chci zlepšit nějaký segment společenského fungování, chci být technolog, inovátor, přijít s nějakými novinkami. A pod tím už je nekonečně mnoho, nebo obrovská spousta dalších dílčích rozhodování, které tímhletím musí být řízeny. Pan Collins řídil takové ty týmy, které se věnovaly analýzám
vybrali 100 nejúspěšnějších firem za 100 let podle úspěšnosti na americké burze a teď analyzoval, jaké parametry mají společné, jaké jsou tedy ingredience pro to, aby se namíchala dobrá firma. A on tam popisuje a používá dokonce slovo ideologie, že firma u nás ve střední a východní Evropě je slovo ideologie velmi zprofanované a negativně konotované, ale on v té své knize hovoří o tom, že tam musí být nějaký filozofický, myšlenkový a hodnotový rozměr, který vysvětlí, proč ta firma tam je taková, jaká je a k čemu míří. A on tam zajímavě dodává, a ne, že by to vždycky muselo být dobré nebo kladné, ale musí tam být jasno, o co tady jde. A pak se jsou schopni ti lidi prostě dohodnout, anebo rovnou odcházejí, ale nezdržují tu firmu v tom pohybu, kam ji chtěli nasměrovat majitelé či z našich kluhů a hájů nejvíce notoricky známý příklad té fungující podnikatelské ideologie je Baťův systém. Ano. Protože to byl opravdu systém. Od těch hodnot přes metodiky, nástroje, normy a tak dále. Jo, ale ty hodnoty jsou vždycky to jádro. A proto vlastně, jak jsem říkal, je možný docela relativně bezpečně najít někoho, komu ta rodina tu firmu svěří. Mm-hmm. Ale musí být jasno v tom, v duchu, jakých hodnot ten námezní management, interim manažerský tým, kdokoliv, prostě bude tu firmu řídit a hlavně musí ten management být přesně v duchu těch hodnot vybrán. Ve chvíli, kdy vyberete management v duchu jiných hodnot, spláčete nad výdělkem. Mm-hmm. Proto vlastně ta, jak jsem zmiňoval, ta úplně první kritická debata je bavit se, co od toho vlastně ten majitel, ten vlastník očekává. Jaké hodnoty si tím chce potvrdit, celebrovat, polechtat jim ego. Proč? V duchu jakých hodnot? Ano, rozumím. My jsme se takhle oklikou krásně dostali přes to generační předávání k tomu druhému tématu, o kterém jsem na začátku mluvil, a to je, jak tu firmu teda vůbec postavit. Vím, že to vy do těch firm většinou vstupujete později, ale není možné, abyste se podle mě i tomuto uvažování vyhnul. Že si zkrát řeknete, to je super, že tehdy hned u začátku udělali toto, že tenkrát se dohodli na tomto. Určitě tam máte nějaké jako recepty a analýzy, které můžete poslat, inspirovat diváky a posluchači. Ano, já si myslím, že u vzniku jakékoliv firmy může být dvojí cesta. Buď kalkul, anebo vášeň. Mm-hmm. Ta kalkulační cesta může fungovat, jak jste pravil, není to nic špatného, ale povětšinou je to oportunistická cesta na využití nějaké okamžité příležitosti nebo krátkodobé příležitosti a ten úspěch nemá příliš dlouhého trvání. Je to motiv, chci zbohatnout. Vidím tam peníze, jdu za nimi. Tak, asi nejpregnantněji řečeno. Ta druhá cesta, ta cesta vášně, opravdu tkví v tom, že mě něco strašně baví a chci to dělat podle svýho, chci to dělat pro koho chci a s kým chci. A tak si vlastně stavím tým, tak si vlastně vybírám zákazníky a aniž vím, tak začínám podnikat. Ono povětšinou, a tohle je přesně ten případ Tritonu, než si vlastně uvědomíte, že budujete firmu, tak tomu předchází ten rauš, kdy jste v sedmém nebi, že děláte, co vás blaží, s kým vás blaží, pro koho vás blaží. Jo. A to je ta cesta vášně. A ta je nádherná, ta je krásná. Tomuto jsem strašně rád, protože jedna asi úplně první ambicí, proč jsem jako vytvořil rubriku, která se věnuje tomu biznesu. Pro mě osobně je to, že jsem zjistil, jak velké množství mých kamarádů, kteří se nepotkali nikdy s nějakým majitelem nebo budovatelem velké firmy, žije v iluzi, že každý podnikatel je hnán jenom tou chamtivostí. A to je jako společensky strašně zbytečná bariéra, která si myslím taky asi jenom potřebuje nějaký čas, aby prostě vyprchala, zmizela a nezdržovala tu společnost nějakým přirozeným posunu kupředu. Jo, ale v tomhle, aby to nevypadalo, že to je naše česká specialita, tenhle náhled na podnikatele, myslím, že to byl
Churchill, kdo v nějaký řeči pravil, že dokud společnost vidí v podnikateli tygra zabijáka, kterého je potřeba zlikvidovat, nebo krávu, kterou je potřeba řádně podojit, a neuvidí v něm vola, který si naložil těžkou káru, pak to nebude dobře a nebude to fungovat. To že samozřejmě to je... neznamená, že by ti chamtivci nebyli. No, ti taky jsou, to jasně. Jo. Ale je dobré uvědomit si, že to nejsou všichni. Dokonce ne. I bych řekl, že to je menšina. Já si skutečně myslím, že u podnikatelů s velkým P, ne u podnikavců, ale u podnikatelů, kteří opravdu budují firmy s nějakou vizí, s nějakou potřebou posouvat věci dopředu, sunout nějaký obor, nebo a tak dále, že opravdu to první, co je vášeň, radost, svoboda. To jsou nějaký tři ingredience, na kterých ty dlouhodobě úspěšné firmy opravdu vznikly. Možná to zní jako z říše snů a teorií, ale mohl bych vám z fleku vysázet minimálně 10 kamarádů, když ten fenomén těch známých z branže tady rádi používáme, kteří přesně svoje firmy založili na tomhle principu. Dneska jsou v té generační výměně a vrací se zpátky k těm hodnotám a kladou si otázku, co s tou firmou udělat, aby ty hodnoty ta firma nesla dál. Mm-hmm. Nebo minimálně, aby do té další etapy odstartovala v duchu těch hodnot, které jí po to první generační období ti vlastníci dávali. To je vlastně obrovská věc. Vy jste mi udělal radost, musím si ještě říct na začátku tím, co jste teď řekl, protože já razím přesvědčení, že za vším dobrým na světě, a tím zdaleka nemyslím jenom podnikání, obecně, je vždycky nějaký dobrý sentiment, láska, nadšení, posedlost, jako dobrá emoce. A hromada mých známých mi říká, že jsem jako naivní, pošetilý. A já říkám, ne, to jako nenese prvky naivity. To je prostě ten motor, to je ten driver, který to celý odstartuje. A to neznamená, že se to povede, že to na konci bude úspěšné, že to přinese radost a štěstí, ale ten spouštěč, aby to fungovalo, musí být pozitivní. A vy jste se nenechoval, tak já nechám mluvit. Já vlastně uvědomil jsem si, že celou tritonní existenci, mluvil jsem tu o tom širším přesahu, jsme si kladli ambici posunout dvojí vnímání na českém trhu. První vnímání je, že poradenství je slušné řemeslo. Že to není švindl, že to není šméčko, že to nejsou zástěrky, že poradenství je opravdu slušné řemeslo s vysokou přidanou hodnotou. A ten druhý posun ve vnímání je, že stejně tak slušná a nadmíru obdivu hodná lidská činnost je podnikání. Že to není to drancování, že to není to chamtění, že to není vykořisťování a tak dále, ale že to je opravdu slušný, obdivuhodný způsob seberealizace, který, když se to opravdu dobře dělá, tak funguje tak, že dává lidem práci, posouvá nějaký lidský obor dál a generuje zisk. Přičemž na tom zisku opravdu není nic špatného. Nositel Nobelovy ceny za ekonomii Milton Friedman pravil, že je jedno jediné měřítko společenské odpovědnosti firem a to je zisk. A to už je dávno překonané a dávno posunuté. Jasně, může být. Jo? Já si stejně myslím, že na tom tvrzení, že zisk je etická kategorie, je mnoho pravdy. Jak s tím ziskem naložíte, je druhá věc. Jo. Ale nejdříve musíte umět vygenerovat. Ten zisk byl získán a podobně. On velmi často, ten Milton Friedman, bývá jako dezinterpretován podle toho, jak se tomu, kterému autorovi toho, kterého článku chce. Jo, jako. On je tomu velmi vstřícný. Jako jeho jednoduché, relativně jednoduché pravdy jsou otočitelný čtyřikrát na ruby a zpátky a pořád platí. Jo, to je pravda. Jo. Dostali jsme se k hodnotám, dostali jsme se ke generačnímu předávání, dostali jsme se k tomu, že svět je na předělu, že Česká republika si prožívá něco, co si historicky, a to už tady jsme prostě víc než 100 let, ještě nikdy zažít nemohla. A to je opravdu to jako předávání firmy z generace na generaci. Pro mě
Osobně jako vstup do toho tématu, to je asi jako dostačující, jen bych úplně jako na závěr vás chtěl poprosit o váš jako soukromý receptář, ale ještě předtím. Je něco, co jste k tomu chtěl dodat? Protože my jsme opravdu jako otevřeli spoustu dveří a není možné ani všechny ty dveře pozavírat. Takže jestli nemáte v sobě něco, jestli říkáte, tam to chci doříct, tam to chci doplnit. Jestli ne, tak já půjdu rovnou dál. Pojďme dál. Výborně. Tak mě zajímá váš osobní recept. Co čtete, co doporučujete lidem, aby četli, v jaký dovednosti mít, z čeho míchat ten úspěch, ale opravdu v tom jako v tom mikro, v tom vašem osobním pohledu. Tak já to půjdu postupně. Knihy, co číst, koho číst. Nebo nečtěte, vykašlete se na to, hlavně konejte a jděte kupředu. Já se přiznám bez mučení, že nejsem velký fanda manažerské literatury. Výborně, jako jsem s tím. Je spousta knížek, povětšinou v každé té knížce je jedna idea, kterou si přečtete na prvních 5 stránkách. Čili čtěte manažerské knížky a čtěte je tímhle způsobem. Když vás přestanou bavit, klidně je odložte. Přesně, jo. Mm-hmm. Protože opravdu drtivá většina knížek, vy jste třeba zmínil ty knížky typu 100 nejlepších, 10 nejlepších, otcem téhle filozofie In Search of Excellence, říká, no tak jako vezměte nějaký vzorek úspěšných a najděte společného jmenovatele. No, jedna zajímavá manažerská idea. Mm-hmm. A takových idejí je moře restrukturalizací a reengineeringu a všeho možného a různých motivačních teorií a blablabla. Mm-hmm. Jsou toho kvanta, ale dneska opravdu stačí brouzdat po internetu a chytat zajímavý inspirace. Mm-hmm. Chytat ty digesty, chytat ty výběry, chytat to opravdu, co v tom luftě je kmání a kde ty zajímavé myšlenky krouží kolem vás. Skoro mám chuť říct, neztrátejte příliš času hlubokým studiem manažerské literatury. Manažerská literatura je trošku podfuk sám o sobě, sem tam je tam ta hluboká myšlenka, ale ty jsou podstatně snadno ulovitelný, než se v tom budete po nocích hrabat. Výborné hoste. Nebo chcete se napít, tak já si řeknu to svoje. Že mě vždycky baví, v kolika různých oborech a při kolika různých rozhovorech s různými lidmi se dostaneme k tomu, že jedna věc je činnost se učit, ale stejně se ji nejlíp naučíme konáním. Nejlépe se naučím na motorce jezdit tím, že jezdím na motorce. Nejlépe se líbání učí líbáním. Je dobré o tom znát teoretický kontext, ale hlavně třeba to konat, jako činit. Já si myslím, že to činění je jedna věc, čili neutrácet příliš mnoho času studiem, protože to studium potom svádí k napodobování, ke kopírování. Mm-hmm. Já jsem se něco zajímavého dočet, no tak teď to přece musím zkusit. Abych nebyl za blba, který si to jenom přečet jedním uchem tam, druhým ven, no tak to musím zkusit. Ale to je kopírování a to moc nefunguje. Mm-hmm. Čili zajímavý inspirace, OK, ale ne otrocký kopírování. Konat mnohem zajímavější. Další fenomén, na kterým si v podnikání hodně vsázím, je nadhled. Mm-hmm. Vidět věci z nadhledu. Detail je prýmá, schopnost jít do hloubky je úžasná, ale na to si jako podnikatel mnohem snáz někoho najdu. Ale ten biznesový nadhled za mě nikdo neodpracuje a nikdo ho neuzří. A proto ten nadhled je něco, co je opět styl myšlení, který můžu nějak načerpat. Já jsem kdysi potkal bývalýho šéfa akademie, zahradníka, a ten si jako hrozně stěžoval, jak jsou vědci hrozně zahloubaní do výzkumu. Mm-hmm. A on říká, největší deviza vědce je imaginace. A kde tu imaginaci vezme? V zaprášený laboratoři nikdy. Musí cestovat, poznávat, potkávat, konfrontovat se, být konfrontován. A v tom se tříbí mozek schopný imaginace. A já ty svý vědátory vyháním z těch laboratoří a nutím je, aby žili. Mm-hmm. Aby si posilovali svoji imaginaci. S biznesem je to podobný, jenom spíš bych si dovolil to slovo imaginace nahradit slovem nadhled. A proto biznesmen by měl padat z kanceláře,
cestovat, konfrontovat, být konfrontován, získávat nadhled, poznávat jiný kultury, jiný styly myšlení, jiný typy biznesu, benchmarkovat a tak dále. A to je mnohem zajímavější, nehledě na to, že to je mnohem efektivnější než to studium. Je to jenom, jako nevnucuju jako recept, když to někoho trošku inspiruje, OK, ale samozřejmě netvrdím, že kdo studuje manažerskou literaturu, je idiot. Vůbec ne. Tady říkám jenom svůj vyloženě osobní pohled. Zkušenost. Jo. Čili chytat inspirace, první věc konat, druhá věc a nestrácet nadhled, naopak ho vehementně posilovat, třetí. Jak stavět tým? Jak stavět tým? V první řadě s osobností, v druhé řadě s osobností, který budou ctít jedna druhou, budou mít navzájem respekt a za druhý stavět ho tak, aby měl neustále pořádně naloženo. Kdysi, a teď teda sexisticky, genderově strašidelný prohlášení, jedno starý český úsloví říkalo, na ženě nesmí oschnout pot. Uh-huh. A to platí pro ty týmy. Na týmu nesmí oschnout pot. Teď spousta lidí ale v tom slyší právě tu krvelačnou, sedřu z vás kůži, já vám naložím, jen počkejte. Ano, na týmu nesmí oschnout pot, potud, pokud opravdu dělá na něčem smysluplným. Uh-huh. On by na něm neměl oschnout pot, ne protože je pod tlakem, ale protože je v tahu. Jo. Protože se tahne žene za něčím, co ho zajímá, hlavně, co ho baví. Hlavně byste měl být členem toho týmu samozřejmě. Takže ten majitel té firmy, na něm by taky ten pot neměl oschnout. Je to tak. Jo. Čili první, opravdu co jako tradiční recept na skladbu týmu říká, v první řadě ten tým by měl být dobře poskládán odborně, aby tam byly všechny odbornosti, které mají být. Ten tým má být dobře poskládán rolově, aby v tom týmu byli nositelé všech zásadních týmových rolí. Ten, kdo chodí s nápady, ten, kdo je schopný generovat koncepci, ten, kdo je schopen to zorganizovat, aby to frčelo jako na drátkách, ten, kdo je schopný hlídat tu lidskou, vztahovou, emoční stránku práce v týmu a tak dále. No a čili odbornost, týmový role, pak ta ambice, to chtění, ta vize, ten horizont, za kterým ten tým tahne, aniž na něm teda oschne ten pot. A to je asi všecko, co pro skladbu týmu. A jak jsem říkal, je dobrý, když v tom týmu jsou opravdu výrazné osobnosti, ono je to trošku možná protimluv. Výrazné osobnosti, které se navzájem respektují. No, jsou schopni spolu jít. Někdy to tak, může být těžké. Aspoň tak, jo. Ale já jsem jako poznal, že v řadě firem ten rozhodující, odlišující faktor bylo, že vrcholový management dokázal fungovat jako tým lídrů. Mm-hmm. Ne sebranka lídrů, kteří chtějí vyniknout jeden na úkor druhýho, a byť každý může být lídr par excellence, ale tým lídrů. Je to těžký. Mm-hmm. Je to opravdu, nese to v sobě ten vnitřní konflikt. Osobnosti jsou rády, když je po jejich, a ne moc rády a standardně se přizpůsobujou. Ale pokud se tohle povede, mít ve vedení firmy tým lídrů, pak to opravdu je často ten odlišující prvek. Ten rozdíl a zase další, že jo, manažerská literatura, jak udělat z dobrý firmy úžasnou a tak dále. Jak postavit tým, kdo má být lídrem týmu, kdo je skutečný lídr, 10 vlastností dobrého lídra a tak dále, a tak dále. Ano, přesně. Peníze. Nedávno tady seděl na tomto místě, jak jsem dneska já, Lukáš Matějček, vybudoval úžasnou firmu Begind, doslova z ničeho, a říkal, že v době, kdy už to začalo se probouzet a kdy měl obrat nějakých 16 milionů korun, tak ještě měl dvě vedlejší zaměstnání, protože prostě byl přesvědčený, že z té firmy nemůže vytáhnout ani korunu, že ona potřebuje ještě, aby prostě ten motor fungoval a pohyboval se kupředu. Takže pohled na peníze, zisk je fajn, ale kdy si pro ně šáhnout, kdy si pro ně nešáhnout, jak mít vůbec vztah k penězům, jasně, to je téma na celý život, ale řekněte mi to tak ve dvou ve třech větách, prosím vás. Jo, tak
peníze v podnikání jsou kapitál. A to správný kouzlo je, kam ten kapitál investovat. Takže jako já si myslím, že ono to ve finále, jako pokud to nebereme jako tu filozofickou otázku, není až tak složitý. Ta firma musí generovat dostatek kapitálu pro svůj další rozvoj. Nejenom pro pokrytí nákladů, ale proto, aby ten vygenerovaný zisk investovala do těch svých činností, které rozhodují o míře jejího budoucího úspěchu. Inovační cykly, připoutání pozornosti talentovaných lidí a možnost ty talentovaný lidi náležitě zaplatit, možnost experimentovat, nebát se neúspěchu, možnost dovolit si vůbec v té firmě udělat něco, co neuspěje a je odsouzeno k zániku, nebo toho ten zánik potká, a poučit se z toho. Neúspěchy jsou famózní škola. Jako jeden krach za 10 vítězství firem v soutěži firma roku. Jo? Ale ten krach, ten neúspěch, to namletí si huby, si musíte dovolit. Musíte to umět přežít. A k tomu taky potřebujete kapitál. Takže zisk rovná se kapitál, rovná se peníze určené k investici. Jo? Takže jako, není to nic objevného a nemyslím si, že to je něco... Jo. Šokující pravda. Vy jste mi krásně i na závěr automaticky odpověděl na moji poslední otázku, jak pracovat s neúspěchem. Teď jste to popsal. Dodal byste k tomu něco, k tomu neúspěchu? A zase prolínání témat. Reinhold Messner mi vyprávěl, že pro něj každá expedice, která se mu nepovedla, byla mnohem víc poučná než všechny ty úspěšné. Je to tak. Jako, zmínil jsem, že jsme si prošli mnoha vzlety, mnoha pády a opravdu ty pády s odstupem času z nadhledu viděno nám přinesly víc než ty vzlety. První, co je potřeba neúspěchu se nebát. Ta jednoduchá otázka, namelu si hubu, no a co nejhoršího se může stát? Stigmatizace neúspěchu je jedna z nejhorších věcí, která se v jakýkoliv lidský činnosti může udát. Když se stigmatizuje neúspěch, vzbouzí se z něj hrůza, tak jak si, každý dělá to, jo. aby neúspěch neutrpěl, a aby cestou nejmenšího odporu, špatně. Největší jistoty, krytí si zad a tak dále a tak dále. Jo. Což je třeba krásná ukázka, je mnoho korporátních firemních kultur stigmatizuje neúspěch, a řada korporátních manažerů se chová především tak, aby něco nepokazili. A to, jako... to firmu neposune dopředu. Přesně tak. To prostě... Čili první věc je nebát se neúspěchu. Druhá věc je, ve chvíli, kdy se do toho neúspěchu řídíte, tak si to uvědomit včas a začít ten neúspěch řídit jako krizi. Nenechat ho, aby vás úplně živelně převálcoval. Neúspěch je opravdu krize, jako krize není úplně negativní slovo, krize je prostě velký změnový období, ale krize v tom jaksi obecně vnímaném vidění jako něco, co je průšvih, tak se dá velmi dobře řídit. Takže druhá, nebát se neúspěchu, řídit neúspěch jako krizi, náležitě se z neúspěchu poučit, vzít si z toho nadhledu to dobrý, co ten neúspěch přines, kam vás posunul, co jste si prožili, čím jste bohatší, o jaký poznání, o jaký prožitek, o jakou emoci, o jaký vztahový poznání. V tom neúspěchu nádherně poznáte lidi kolem sebe. Spoustu věcí. To je fantastická příležitost. Čili asi tři jednoduché věci. Nebát se ho, řídit ho jako krizi, poučit se z něj. Skvělý, díky moc. Já vám děkuju. Buďte zdrav. I vy, naschledanou. Díky za pozornost, těším se na diskuzi pod videem a za týden se těším opět naschledanou. Ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.